Stavba délky 11,1 km začíná jižně od obce Krchleby, jižně obchází obec Řepová a v Mohelnici se napojuje na stávající R35. Na této stavbě jsou dvě mimoúrovňové křižovatky, Mohelnice Sever a Mohelnice Jih. Směrem na Mohelnici je trasa vedena jižně od obce Řepová. V Mohelnici se nová trasa R35 napojuje na provozovaný úsek R35 mezi Mohelnicí a Olomoucí. V mimoúrovňové křižovatce Mohelnice Sever je na R35 napojena přeložka silnice 1/44 ve směru na Šumperk. Poslední křižovatkou této stavby je mimoúrovňová křižovatka Mohelnice Jih, křižovatka se silnicemi 2/644 a 2/635.